tutti. Dobrý, už je to dobrý. Takže ještě jednou dobrý večer. Byl jsem požádán jednak, abych tady připomněl, jak záležitost reflektoval Egon Erwin Tisch. Možná, že bych se mohl představit. Jmenuji se Lubomír Brožek a vedu klub českých a slovenských spisovatelů. Tolik tedy krátce. A teď ten úryvek, je to zajímavé svědectví z dob, kdy emoce a fakta nebyly v tisku v nepřátelském stavu. Z té reportáže Egona Erwina Tische, která se jmenuje Záchranný pás na Malém můstku, jsem zvolil prostřední část, která je k události v podstatě v zásadním stavu. Od záchranného pásu, asi tak, co by kamenem dohodil, je místo, kde uniformovaní muži hodili do vody ženské tělo. Jacísi občané z občanské obrany se zmocnili Rozy Luxemburkové v domě, kde bydlela, a z jakýchsi důvodů ji přivedli právě do hotelu Eden, kde sídlil štáb střelecké divize gardové jízdy, řízní páry z monokly s nosovým přízvukem, kteří se zkrátka shodli na tom, že se ta haličská židovka musí za roh pohnout. Za roh hnout slovní obrat, který uskutečnili. Jen když dům zůstane neposkvrněn, to je princip každého řádného manžela, něco jiného je to venku. Jen když dům zůstane neposkvrněn, a proto tedy teprve ve vteřině, kdy Roza Luxemburková v doprovodu přivolaného komanda vrahů vykročila z hotelových vrat, roztříštili ji hrdinové zezadu pažbou pušek letku a naložili do auta. Pan poručík Fogl jel s ní, seděl čelem vzad vedle šoféra, přitiskl ústí revolveru na čelo polomrtvé Rozy a stiskl. Rána selhala, neboť zbraň byla zajištěna. No, taky ji odjistil, přitiskl znovu ústí revolveru na čelo polomrtvé Rozy a stiskl znovu. Auto jelo zatím přímo třídou, která se ještě tenkrát jmenovala Starý Kurfürstendamm, a pak se jmenovala Budapešťská třída, kdežto bývalá Budapešťská třída byla pojmenována podle Bedřicha Eberta, takže jak Budapešť Hortyho, tak Ebert Německa došli pocty jich hodné. Auto však nejelo přímo po Korneliově mostě, nýbrž zahnulo nalevo, bylo přece umluveno, že Rosa musí se zarohnout. Zarohnout na prvním rohu vlevo od starého je temná končina. Na jedné straně hospodářské budovy zoo, na druhé straně kanál. Blízko Lichtensteinova mostu, kde rostou dokonce mezi cestou a vodou keře, auto zastaví. Nepřijde sem nikdo v tak pozdní hodinu, ani dnes tady nikdo není. Kdo tu však je, jsou gardoví důstojníci z kulomety, hlídají most, na němž visí záchranný pás. Stůj, kdo tam? Probůh, nestřílejte, poručík Fogl k přicházejícímu důstojníkovi, prosím, nečiňte opatření, mám mrtvolu Luxemburkové. Důstojník, chvála Bohu,
Potom hodili Rózu Luxemburkovou do vody. Poněvadž mrtvé nebo polomrtvé tělo plavalo na hladině, vylovili prý je zase, neví se to jistě, neboť soudním dvorem byla gardová divize obžalována z úkladné vraždy, omotali je drátem a zatížili kameny. Odkud vzali tak rychle drát? Asi ze záchranného pásu. Předseda. Nepamatujete si, poručí Kurepke, ruku na čepici, vám hlásil mrtvola Rozy Luxemburkové, byla právě hozena do vody. Chce-li pan setník vidět, tamhle plave. Setník. Když jsem stál na mostě, viděl jsem ve vodě plavat tmavý předmět. Snad tehdy někdo řekl, tamhle plave. Tento mrtvý předmět je Rosa Luxemburková. Tamhle plave tmavý předmět. Plaví hrdinové, kteří ji zarohnuli, zahnou zpět za roh, chlubí se navzájem svým činem, vyplácejí odměny, popíjejí víno, dají se ve skupině fotografovat. Ten, který dal první ránu pažbou, smí z důstojníky na jedno foto. Velké vítězství. Lidský život nemůže být dost vysoko oceněn. Děkujeme. Přepíjme na památku Rozy Luxemburkové. Popijte víno. Jo, já se rozhodnu.